Krásný den, zdravíme vás opět u dalšího dílu našeho pořadu Deník finančníků, již s pořadovým číslem 9. Měsíc nám utekl extrémně rychlým způsobem. Já vždycky, když jdeme natáčet další díl, tak si řeknu a zase další měsíc a zase další měsíc. Jede to hrozně rychle. Já tě tímhletím, Martine, zdravím a pojďme si ten díl společně všichni užít. Ahoj. Ahoj Honzo. Zdravím tě. Krásný den. Mně vždycky přijde, že točíme ne co měsíc, ale co 14 dnů teda, jo? Takže mám taky si zkrácený mód, že? Někdy člověk má pocit. A dneska vlastně bychom rádi s vámi probrali to, co jsme opět standardně vlastně zažili za uplynulý měsíc, a to za měsíc vlastně březen. Takže co stojí u tebe za řeč? Nějaké zajímavé téma, zkušenost s klientama, novinka z trhu, co u tebe zajímavého? No, než začnu s těma novinkama na trhu, tak vlastně můžu říct něco i z osobního života. Byl jsem vlastně na horách. Super. Letos jsem začal lyžovat se synem, respektive Míša, můj syn, začal lyžovat, začal se to učit. A já jsem teda tak jako stál bokem trošku na těch lyžích a něco jsem si tam zkoušel sám. Sjel jsem si jednou kopec tady v Hlubočkách a to bylo všechno. A pak už prostě bylo teplo, mokrý sníh, tak jsem to zase jako schoval do garáže. No a přišla SMS-ka vlastně jako z firmy, jestli nepojedu na hory, že? Teda vlastně taky pozvali. A jako bylo super prostě, měl jsem teda strach, nejprve moje reakce byla teda, že nepojedu. Říkám, nemůžu jen tam do Alp, prostě do Rakouska, když jsem jednou sjel kopec, prostě jako neumím lyžovat. A pak jsem si řekl, že prostě bych to asi jako jen tak nezažil a bylo to pro mě jako něco vzácného, tak jsem jel a bylo to úplně perfektní. Spokojený. Jsem celý, žádné prsty zlomené, koukám prolížím si ho tady. Tak, ani já jsem nikomu neublížil. Takže je to dobré. takže super. Takže to byla moje jako taková osobní zkušenost, co máš čistší hlavu, odpočinul jsi moc jsem si v tom běhu. Moc jsem si neodpočinul, ale hlavu mám čistou. Jo, tak aspoň tohle, to je dobré. Ono totiž v životě je potřeba mít nějaký prostě odpočinek, relax. Já tím možná na to navážu téma, které vlastně jsem měl při jedné z našich výročních schůzek vlastně s klientem, kdy vlastně my, když konstruujeme finanční plán s klienty, tak se jich ptám, jak vlastně bude vypadat jejich ideální den, když budou finančně nezávislí. A je to docela zajímavá otázka. Sami, když vám třeba teďkom zní v hlavě, tak si nad ní jako popřemýšlejte. Co budu dělat, až budu finančně nezávislý? Ono tuhletu otázku si totiž běžně člověk nepokládá. A je to velmi zajímavé, kdy jako docela ty lidé začnou něco ze sebe takzvaně soukat, začnou říkat, budu dělat tohle, tamto, dlouho let jsem odkládal nějaký svůj koníček, chtěl bych se k tomu vrátit a tak dál. Ale ta zkušenost s klientem byla, že my jsme fakt jako pár desítek minut strávili na tom, že se vlastně nedokázal ten člověk u té otázky uvolnit a říct skutečně, co vlastně jednou bude v tom stavu finanční nezávislosti dělat. Podle mě s tím budou mít problém hlavně lidé, kteří jsou strašně moc vytížení a zahlcení agendou a dělají těch aktivit, hlavně těch pracovních a takových jako tady toho formátu hodně. Jo, že prostě pokud prostě máš ten den, že ráno staneš, budík, jedeš tam toto a v 9 večer říkáš, ty, já jsem to stejně nestihl, tak to doženu zítra. Nikdy už to nedoženeš vlastně, protože další den nový věci a vždycky ti do toho něco skočí. Tak si dokážu představit, protože taky mám ten den šílený vždycky, že to musí pro ty lidi být hrozně náročný si vlastně představit, kdyby to nebylo. Protože jako nic jiného neznáš a vlastně jako vyplnit si hodinu, 2 nějakou svojí aktivitou, kterou rád děláš, je snadný, ale vyplnit 12 hodin za ten den, každý týden na dalších 10 let, 15, 20, to už jako opravdu musíš zapřemýšlet nad tím, co vlastně budeš dělat v tom finančním důchodu a při té svojí nezávislosti. A taky by si to měl uvědomit, asi abys dokázal říct, kolik těch peněz potřebuješ, že jo? Ono tuhletu otázku vlastně my pokládáme schválně vlastně klientům, nebo když konstruujeme vlastně jejich finanční plán na finanční nezávislost a stavíme tu cestu, tak je to jedna z jako primárních otázek, protože to, že máte vlastně někde odkládat 10, 20, 30 let peníze, tak to potřebuje nějakou jako disciplínu, potřebuje to systém, ale potřebujete taky vidět, proč to děláte. Potřebujete si vlastně ty čísla zhmotnit s něčím, že to spojíte s nějakou emocí. Ano. Že vlastně si představíte vždycky to, proč to vlastně jako děláte.
Proč odkládáte teď 10, 20, 30 tisíc, 50 tisíc měsíčně protože neutratíte teď? Proč to vlastně jako děláte? A to je potřeba si vlastně spojit s něčím hezkým. A my vždycky, když máme výroční schůzku, tak s klienty vlastně otevíráme to, co si před nějakou tou dobou představili, jak vlastně budou žít v té finanční nezávislosti. Mm-hmm. A podle mě je to hrozně důležité. Tady tohleto umět mít definováno a připomínat si to, protože díky tomu je pak velká šance toho, že zvládne člověk splnit tu svoji cestu k finanční nezávislosti. Takže to bylo jako zajímavý téma. Nakonec jsme to s klientem zvládli, vyplodili jsme 4 věty, ale ty jeho 4 věty, jeho slova, protože já to vždycky vlastně píšeme to doslovně. Mm-hmm. Prostě jak to položím tu otázku a sami třeba si nad tím popřemýšlejte, co budu dělat ve své finanční nezávislosti, nebo jak si ten den představuju, tak a řídíte si třeba své investice sami, tak si to jako napiš. Mm-hmm. Napsat si to prostě. Já to vždycky, jak začnou spouštět první slova, tak začínám si to hned psát, protože vlastně je potřeba tam mít ty jejich slova. Mm-hmm. To je super. Protože ty jejich slova, když potom po roce přečteme, po 2, po 3 a tak dále, tak vlastně ti lidi si uvědomí, že to jsou jejich slova. Mm-hmm. Ano. No? Takže ne nějakou frází, ale vlastně to, jak to sami řekli. Přesně, doslovně. Takže to byla jako zajímavá zkušenost, kdy vlastně ten člověk jako nedokázal opravdu vůbec vyplodit, jako jak ten život bude vypadat v budoucnu. A protože ty jako já už jsem to vysledoval kdysi dávno, když už jsme spolu začínali a znám tě už strašně moc let, takže vím, že jako to není jenom o těch financích a o číslech, ale ty dokážeš vlastně mentorovat ty lidi právě i po té emoční stránce a inspirovat je k různým věcem. A mě by zajímalo, jestli, protože jasně, stanovit si nějakou budoucí rentu, to je nějaký cíl. Stanovujou si ti lidi vlastně, co budou v té době dělat. Mm-hmm. A řešíš s těmi klienty i třeba tu otázku, aby ta cesta pro ně byla pohodlná, aby třeba, protože vysvětlím, jak to myslím, jo? Teď, protože naše světy, byť jsou propojené, ty finanční, ty profesní, tak ale já, když udělám klientovi hypotéku, tak on má okamžitě splněnou nějakou potřebu, nějaký cíl. Vidí ten barák, že? Tak a vlastně třeba má tu věc jako teďka a teď vlastně žije jakoby to, co vlastně jako po čem toužil. Ano. Možná. Někteří klienti zjistí, že to mají a že potom netoužili. Některé sny si musíme plnit proto, aby jsme zjistili, že jsme po nich netoužili. Ale u tebe je to vlastně o tom, že ti klienti si představují tu budoucnost. Jo. A já si ale zase jako na jednu stranu myslím, že ano, měl bych si říct, jednou nebudu chodit do práce, nebudu dělat tohle, začnu dělat ten koníček a tak, ale jako pozor, jako zase máme jenom jedno zdraví, naši blízcí mají jenom jedno zdraví, může se stát na světě něco, co jsme neočekávali, co úplně změní fungování světa kolem nás, covid, válka, prostě už jsme to viděli, že nic není jistý a že takhle lusknutím prstům ti někdo může vzít i svobodu. A mě by zajímalo, jestli vlastně, jasně, stanovíš si cíle. Vy musíte mít cíle, každý člověk musí mít cíle, ale já se víc a víc jako cítím, čím jako stárnu, ano. Což ještě jako se nedá, že jsem starý, ale prostě už v těch 33 letech si jako říkám, jestli se zbytečně moc neupínám k něčemu, co jednou bude, ano. Ale vlastně jestli s klientama řešíš, jasně, tohle budete dělat a tak, ale jestli třeba i mentoruješ, ale pojďte taky dělat už něco teďka a třeba jestli jim řekneš, já nevím, dám příklad, oni řeknou, my bychom chtěli hrát tenis prostě a ty řekneš, a neskusíte si ho třeba zahrát už i teďka občas, ať poznávají ty touhy už teďka. Jo? Tak určitě, když stanovujeme finanční plány, tak vlastně ty lidé neomezují svoje výdaje na dovolené. Toto já jim do toho jako v zásadě, jako, já jsem i ten typ toho poradce, který není takový detailista v tom, že vlastně kolik utratíš za jídlo, kolik tě stojí jako přesně paušál. Mě to ani nezajímá, aby byl upřímnej. Já si to trošičku snažím jako i tu poradenskou činnost vlastně jako zjednodušovat. Prostě mě stačí vědět jako částka, kolik stojí váš aktuální běžný život.
Já nechci tomu klientovi omezovat to, že prostě, aby za 10 let splnil svoji finanční nezávislost, bylo mu prostě 40, ale vlastně všechno 60%, 70% odkládal a nežil teď. No, protože to pak popírá právě tu jeho přítomnost. Ano. Jo, to znamená, že vlastně pak se jako nikde nepodívám, protože všechno odkládám do budoucna, ale jak říkáš, může se cokoliv stát a on se ani těch 10 let nemusí plnohodnotně ve zdraví třeba dožít. Takže nějaký extrém odsaď pocať. To platí vždycky. Vždycky je dobrý prostě nějaký jako neextrém nahoru nebo dolů. Buď jako proto nic nedělám, anebo proto dělám hodně. Ano. Podle mě je lepší prostě mít nějakou zlatou střední cestu a vlastně asi by to nemělo být o tom, že všechno odložím do investic a pak si koupím suchý rohlík a jim celý měsíc suché rohlíky. Takže to rozhodně ne a já vždycky, když vlastně se o té finanční nezávislosti bavíme, tak mým úkolem je vlastně tomu člověku nastavit to zrcadlo, říct mu, tolik potřebuješ peněz, tohle proto musíš dělat, takhle vypadá mapa, jestli to jsi schopen zvládnout nebo ne, to je tvůj problém. Jo. Já mu ukážu prostě tu realitu, dokážu to držet v čase, na to mám tu schopnost, to znamená držet tu systematičnost a abych byl jeho partnerem nebo ten partnery těch klientů k tomu, aby vlastně je dovedl k tomu cíli, ale nechci jim kecat, jak mají omezovat své výdaje. No jasně. Na dovolené a na koníčky. Jo? To s tebou právě plně souhlasím. Mně se právě, jako fakt se mi tam úplně nabízí to, že když ti lidi řeknou, jak bude vypadat ten jejich ideální den, tak podle mě ta přidaná hodnota toho, že si to ten člověk uvědomí, není jenom v tom cíli, že kolik mám odkládat peněz, ale že možná v tu danou chvíli by si ten člověk vlastně mohl být schopen uvědomit, jak moc daleko je od toho, aby byl v životě šťastný a spokojený. I tohle může být jako obrovská přidaná hodnota toho finančního plánu. Jo. Uvědomit si, jak vlastně by měl vypadat ten můj ideální den, jak říkáš, klient nad tím přemýšlel 30 minut třeba prostě. No, je to prostě potom, důležitých 30 minut. Je to však jasně, je to důležitý a teďka vlastně, jasně jdu na to odkládat, ale zároveň bych si měl říct, jestli už to nemá smysl začít teď částečně. Jestli už něco jako neudělat jinak teďka, protože záleží na tom poměru, že jo, jak moc je to extrém. Ano. Pokud chci mít 5 hodin denně na čas, chci se věnovat dětem a něco, no tak to jako v 50 mít nebudu, protože ty děti budou pryč, nebo budu chtít dělat nějaký koníček, chodit po horách, kurňa, co když si v 45 zlomím nohu a nebudu moc chodit na ty hory. Jo, jako, že i tohle si myslím, že je super přidaná hodnota toho zamyšlení se nad svým ideálním dnem a srovnat si to s tím dnem, který je dnešní. Jasné, no. A může tam vzniknout nějaká synergie a i to podle mě těm lidem pomůže jít k tomu cíli, protože oni už si tu cestu zkusí a zjistí, tyjo, ale já už vlastně dělám některé ty věci, které jsem si vyjistil už teďka, jenom protože jsem si to uvědomil. A to je podle mě strašně jako velká přidaná hodnota, podle mě to dělá hrozně málo poradců. Jo? A myslím si, že na to máš jako energii. Jasné, no. Jako ono totiž u té finanční nezávislosti je potřeba vždycky uvažovat nad tím, že vlastně už nemáte spojené věci třeba s podnikáním, neplatíte prostě řadu nájmů, zaměstnanců, dejme tomu, společnost jste prodali nebo předali a tak dále. Takže vlastně ta finanční nezávislost mě překvapuje kolikrát, že si lidé ji nepředstavují, že musíte mít 100 000 měsíčně. Jo. Ale překvapuje mě, nebo došel jsem k názoru, že prostě i lidem, kteří umí vydělat velké množství poměrně jako peněz, tak reálně pro normální běžný život, protože často jsou to lidé, kteří třeba tu cestu takzvaně vydřeli, museli se prostě k tomu cíli dopracovat a vědí, že začínali někde s málem takzvaně. Jo. A to málo vlastně potom, jak říkáš, že vlastně poznají třeba spoustu věcí okolo, že jsou pak šťastní jenom s tím, že prostě můžou jít na někde se projít do lesa a vlastně ono je to v zásadě nic moc třeba nestojí, ale ten čas mít pro sebe a pro svoji rodinu je pro ně cenný a ve finále ten spokojený život ani nemusí být extra drahý. Tam jde spíš o to, že máš možnost volby. Ano. Když jsi finančně nezávislý, tak to není o tom, že nemusíš být přínosem. Měsíčně, to je blbost prostě. Můžeš mít 50, můžeš mít 30, jasně. Ale jde o to, že vlastně máš možnost volby. Můžu pracovat, ale taky nemusím. Já můžu někde jet, ale nemusím. Já můžu jet vlastně za rodinou, ale taky nemusím. To je finanční nezávislost. Ano. Že můžu a nemusím. Ano. Takhle ji vidím já, takhle ji vlastně předávám
těm našim klientům. Jo, to je za mě jako super. A možnost volby. Ano, a jako souhlasím s tím a myslím si, že opravdu ten finanční důchod, ta renta a to, že to nemusí být obrovské částky, ale aby to fungovalo, tak ten klient musí mít tu čistou hlavu a musí se zbavit té agendy. A pak je jako taková výstava jako otázka, jak moc z toho svého života obětovat tady tomu cíli a vlastně jak moc dřít, jestli prostě není možná někdy lepší si říct, mně by vlastně stačilo míň. Jo. A ono s tím souvisí, jak vždycky říkám, zadlužujte se zodpovědně, tak u mě bývá opačný extrém, kdy klienti chtějí všechno až moc hned a je to někdy moc drahé a zbytečné a je naopak ta aktuální potřeba zaváže natolik, že už vlastně že vlastně jim nezbyde dělat nic jiného. Jenom splácet. Ano. A pracovat a dřít a mít tu agendu a všechno a zavázat se tím majetkem a vším a starostma. To není jeden dům tě nezaváže. Ale prostě já mám taky třeba vysněný, že budu kupovat nemovitosti investiční, ale prostě jsou s tím starosti. A jako vím, že prostě to jako uvidím, jestli to je to vlastně, po čem toužím. Mít 10 bytů. Možná zjistím, hej, co jsem to udělal prostě. Já mám tolik starostí, tam mi neplatí borec, tam mi to zničili, že já jsem si to nedal do investičního fondu nebo něco a mohl jsem spokojeně žít. A nebo jsem si mohl říct, hej, však by mi stačily 3 ty byty, na co jsem si jich kupoval 10. A to je podle mě ale věc, kterou umí jako strašně málo lidí, snížit ty svoje požadavky na aktuální život, ale i na budoucí život. Ale když tohle jako všechno trošinku uděláš, neříkám, že nemáš mít cíle, já nebýt cílevědomý, to musíš. Ale prostě já se setkávám s tím, že někdy prostě ti klienti chtějí všechno okamžitě a někdy chtějí opravdu věci, které ve výsledku doopravdy nechtějí, možná je má jenom okolí. Jasně, no, to zjišťuje prostě člověk běžně, když si děláte nějakou rekonstrukci a u nás jsme to zažili taky nedávno, jsme se třeba s mojí paní o tom bavili, že prostě některé věci, které máme doma, si dokážu představit, že vlastně reálně vůbec nejsou potřeba. Ano. Vůbec. Prostě někdy vymýšlí člověk jako nesmysly, kterého stojí hodně času, než to namyslí, než to reálně potom jako všechno splatí nebo zaplatí. Ale ten život si dokážu bez problémů představit i bez těch věcí, které třeba teď, jak zmiňuješ, že vlastně, kdyby jsme tam neměli některé ty prvky v tom našem osobním bydlení, tak vlastně by mi ani nescházeli. Akorát bych ušetřil si spoustu třeba peněz s tím spojených a mohl je úplně jinak. A rovná se čas. Přesně tak. Peníze jsou čas. Takže to bylo jako téma, které, když by jsem ho měl tak nějak trošku už pod něj odstoupit, vždycky si, když finančně plánujete a řešíte si třeba své investice sami, nebo zatím nemáte někoho, s kým vlastně nad tím jako uvažujete a diskutujete, nemáte toho adekvátního partnera, jako třeba tak, jak to řešíme my s našimi klienty, tak vždycky je důležité si to prostě spojit, ty čísla, ty investice s nějakou emocí. Nejde jenom přes tu matiku, ale dát tam tu emoci, protože ta vás potom udrží na ty mnohaleté cestě, než se vlastně stanete finančně nezávislými. Přesně. A co jsi zažil ty třeba zajímavého se svými klienty při práci? Tak s mými klienty, co bylo zajímavého, tak je pravda, že se toho teď řeší opravdu hodně. Těch případů je velká spousta. Jsou tam různý zádrhely, prostě je to asi jak v každý jiný práci, ale zase na druhou stranu můžu říct, že jako je míň a míň takových těch špeků. Prostě jakože teďka si myslím, že mám takové období těch 2 měsíců, kdy sice jsou nějaké zádrhely, ale víceméně všechno postupuje. Co mě mrzí, už zase asi s dalšími, už je to snad 5. rodina, opět nám utekla nemovitost. Takže se stává, že ty nemovitosti jako mizí, jo, pod rukama. Fakt to mizí. Jako fakt to mizí a jako už po 5 nemovitostech už si jako začínám říkat, tyjo, lidi, měli byste jako fakt jako zabrat prostě a zajímat se o ty nemovitosti dřív a jako udělat si to plánování toho úvěru a jako nesedět a přemýšlet, protože jako jsou lidi, kteří nepřemýšlí. Jo, prostě a jdou do toho po hlavě, prostě přijdou na prohlídku, jo, a ty jsi na prohlídce, další den voláš, že to teda bereš, že oni ti řeknou, ale za hodinu po vás už byl borec, prostě ten to vzal. Se vracíme fakt do roku 2020 a 2021, prostě mně to tak začíná připadat, že na těch nemovitostí na tom trhu strašně málo, jako není moc co kupovat, ale lidi už začínají mít hlad.
Aha. Jo, jenomže ti prodávající furt ještě čekají na to, až to trošku vyroste, ty ceny. Protože kdo nemusí, ještě furt neprodává, což je zajímavý, protože všude se píše o tom, že se to ještě zdraží, že to zvedne a tohle tomu vlastně i nasvědčuje, ta malá poptávka, ale ti lidi už chtějí. Protože sazby, jak se stalo, jak to třeba je teďka v té branži, tak jak jsem měl na těch horách prostě pomalinku, abych se nezabil, nebo aby někoho nezmrzačil, jednou jsem ale vyletěl normálně z té sjezdovky prostě. Tak půl kilometru dolů sraz. Tak prostě tak pěkně pomalinku nám kloužou ty sazby a samozřejmě klienti už si toho začínají všímat a ono jako už to jde znát, to procento, protože jsme fakt u velkých bank už někde okolo 5% za nějakých určitých podmínek. Teďka má snižovat Česká národní banka. To je po třetí, kdy snižovali sazby, nebo po čtvrté? Oni snížili o 0,25 a o 0,5 a teď budou snižovat po třetí. Jo? A má se za to, že to sníží o dalšího 0,5% bodu. To je docela dost, že? Je to dost. A že inflace se ustálila a ty sazby jednoznačně půjdou zase níž. A už to začíná být zajímavý, že prostě ten rozdíl v té splátce už není tak likvidační a opravdu víc a víc lidí si zase chce plnit ty potřeby. To zase vracíme k tomu začátku, jo? Že jak už tam není ta 6 nebo prostě ta 5, začne to začínat tou 4 ty sazby, tak se to prostě hrozně rozjíždí. Takže to jako jenom jsem chtěl říct, že nečekejte prostě na jako na lepší nemovitost. Na 4,5 a podobně. Ne, prostě pokud máte nemovitost, která se vám fakt líbí, udělejte si prostě scoring, ať víte prostě, jestli máte v pohodě příjmy, bydlení a teďka mě něco trklo, tak o tom pak můžu mluvit. A vlastně si máte čistý registry. Jo. A pokud tohle jako máte, nejlépe možná udělat si to klidně dopředu, ještě než jdete podepisovat tu rezervačku, nebo ještě než najdete tu nemovitost. Jako za mě, mám na to teďka takový názor, podat si naslepo žádost do banky, jenom abych věděl, jestli jsem v pohodě, jestli bych to dostal a tak. Za mě možná dneska proč ne? Jo. Protože dřív si klienti dělali hodně takový ty hypotéky dopředu, bez nemovitostí, že si zablokovali prachy. Ano. A vlastně, já to taky občas dělám, ale z jiných důvodů, než třeba sazby a tak, ale z nějakých budoucích problémů s příjmem třeba, tomu říkejme u těch klientů, tak si zablokujete ty peníze. Jenomže teďka v tuto chvíli to je strašně nevýhodný kvůli tomu pádu těch sazeb. Takže jako řekneš si, tak já budu teď 4 měsíce hledat nemovitost a zablokuju si peníze v bance, no a budeš to mít třeba o 4 od 50 dražší. To prostě... To je hloupost. To je blbost. A jde spíš o to jako proskorovat si, jestli tak. Na tu bony, jako kam dosáhnu. Kam dosáhnu, přesně tak, jestli nemám binec v těch registrech a vlastně tohle by měli klienti udělat, protože pak jako můžete fakt říct, aha, ta nemovitost se mi líbí, tak já ji beru. Protože zatím je ta moje praxe taková, že mi klienti řeknou, zítra jdeme na prohlídku, nebo za 2 dny na prohlídku, tak já už první, co dělám, už teda projedeme asi, kde to zhruba bude nejlepší a už sepisuju žádost, byť mi ještě ani neřekli, že do toho baráku jdou nebo do toho bytu. A když mi řeknou ano, tak my hnedka tu žádost posíláme na ten scoring. Aby to ještě třeba ten den nebo nejpozději další den ti lidi věděli, že mají všechno v pohodě a mohli tu rezervačku podepsat. Ale i takhle, když to dělám, tak už 5 baráků uteklo, že jsme to nestihli ani ten scoring. To je jako šílený. No a takže se oživuje, jako značně se oživuje. Ano. A s tím jsem chtěl teda jenom moje zkušenost teďka zajímavá. Budu na to dokonce i točit video. Jenom takové kratičké. Banky s klienty nemluví. Se to bude jmenovat. A vlastně ozvala se mi klientka, chtěla koupit taky dům, mimochodem i této klientce ten dům utekl, ale on by utekl tak či tak. A ozvala se mi, že neprošla právě scoringem v bance. Ve své. A říkám, dobře, proč mi voláte? co jako chcete po mně, jo? Jako dělám si srandu. Říkám, a jak to? No a ona říká, já nevím. A říkám, jak to nevíte? Oni mi to neřekli. Jí té klientce? Ano, a banka má povinnosti to říct? No, asi povinnost, tak kdyby měla povinnost, tak ti to řekne. Banka má jenom povinnost ti říct, jestli dostaneš úvěr nebo ne. No, ale nemusí říkat detail, jo? No nemusí. Aha. Může to být interní záležitost. Prostě se to nemusíš dozvědět. Nemusí se to dozvědět, nebo, a to si myslím, že byl tento případ, že to ty banky velmi často na těch pobočkách nevědí. Oni to neví, protože oni tam jenom vidí, řekněme, že tam je nějakých 5 bodů, příjem, já nevím, práce, něco a oni ti registry a oni ti to zčervená. Ale pokud se potom nepídíš a nemáš ty kontakty a tak
tak jako nezjistíš, co tam je v tom systému. Jo. A i moji úvěráři, s kterými sjednávám hypotéky, mi řeknou, Martine, je tam problém. Říkám, jaký? No nevím, svítí mi tady červeně tohle, řeknu, dobře, zavolejte na schvalovnu prostě, nebo na ředitele, prostě zjistíme, co tam je za problém. Jo? Taky to ani ti úvěráři, kteří zadávají ty hypotéky, to na první dobrou nevědí. Musíš se pátrat, jo? Tak, ale pokud ti to neřekne ta banka, no tak nic. A ona, ta klientka mi právě řekla, že neví a jako si říká, že asi už nemá ani smysl žádat do hypotéku. Když prostě to nedostala tam, to asi má nějaký problém nebo něco, říkala, ani nevím, jestli to má smysl. Víš, co byl problém? Byla to jako za mě absolutní banalita a myslím si, že byla jako škoda té dané banky, že neporadila té klientce, že to nerozklíčovali, protože klientka z nějakého důvodu, nebo tady rozebírat z jakého, ale prostě v rámci života se stěhovala a nemohla si prostě v novém bydlení dát trvalý bydliště. I když to dneska nesmíš zakázat, takhle tenkrát prostě to bylo podmíněné tím majitelem a nechtěl to prostě. A když není těch nájemních bytů dost v té lokalitě, tak prostě sice to ten majitel udělat nesmí, ale on ti to prostě nepronajme. Takže ona si ho dala na úřad, to bydliště. Aha. A to je stopka. Banka ti nedá úvěr, pokud máš trvalé bydliště na úřadě. Takže ona ho měla ale pořád. Jako no, ona si to už pak nezměnila. Jo, už má 6 let třeba prostě, jo. Nenapadlo jí toho prostě, víš co. Jako hlavně mladí lidi to neřeší, jo. Ale to docela, a ty jsi to jako nerozklíčoval, vlastně ty jsi jako... Já jsem si toho nevšiml, to byla ale moje chyba, protože... A tam bývá, ne, napsaný dneska, mám pocit, nebo není tam napsané. Tam jenom adresa. Je tam adresa? Tam jenom adresa. Já mám totiž pocit, že když jsme vlastně otevírali nějaký investiční účet, nebo něco... Možná to skočilo, nebo nevím. A já mám pocit, že dneska už se to v těch občankách objevuje, že to je městský úřad. No, ale nejsem si jistý. Jako já mám pocit, že to tam nebyl, to bych si všiml. Jako, ale co se samozřejmě stalo, tak já jsem to zadal, že jo, říkám, jo, to bude dobrý, no a vyskočilo nám to zase červeně v té bance, no ale mě už to ale jako zajímalo. Říkám, nemůžu říct klientce, ona nedostala, jako nedostanete to a nevím proč. A samozřejmě se to zjistilo, byla to tady ta blbost. Jo. No, je to prostě kravina, jako s prominutím, jo. Takže si musela změnit občanku. Takže klientka si změnila trvalý bydliště a vlastně teď jdeme znova na scoring, no. Někde je to kuriozita. Ale prostě banky s lidma nemluví. Všeobecně. A vím i proč, protože na to nemají čas. Protože ta paní na té pobočce, ona jede čárkový systém, ona potřebuje jet schůzku, produkt prodat, jedem prostě dál. Ona nemá čas tak, jak já, zkoumat to a řešit to a zajímat se o toho klienta, jestli to teda nedopadlo jenom v téhle bance, nebo jestli to jinde neprojde. Protože ta paní na pobočce to ani nedokáže udělat. Ona prostě řekne, ano, ona nemá ani tu motivaci. Ani tu motivaci, že? Zjišťovat. Protože jí by to stálo tolik času a tolik úsilí. Ona má na sebe takový tlak, že... A už automaticky přemýšlí, ne, tak to nedopadl scoring, tak to bude blbost. Další, běžte, nevím, nebudu vám to zjišťovat, nesmím vám to říct. I kdyby mohla, nesmím, nevím to. Prostě oni nechcou říct, že neví, oni řeknou, že nesmí to říct. A prostě... Ale tvoje motivace je vlastně to splnit, že jo? Dostat vlastně toho klienta, aby měl splněný tu představu. Takže máš tu motivaci prostě asi větší. Tak když už mi ten klient napíše, že neví, obrátí se na mě, tak přece mu nemůžu říct, nevím. Mě to nezajímá. Píše mi 20 lidí týdně, nevím, běžte pryč. Ne, to takhle nejde. Tak to jsem jenom tak chtěl, zajímavou zkušenost, banky s lidma nemluví. Já bych docela téma, které bylo zajímavé, jo, to jsme už probrali a jo, to je docela hezký téma. My jsme vlastně s klientem řešili zkušenost, měli jsme výroční schůzku a klient přichází na výroční schůzku a ptá se mě, položil mi otázku, jestli jsou potřeba pojistky. To je vlastně téma, které... Jako na elektřinu doma. Pojistky životní, majetkové a tak dále. A vlastně já o tomhletom tématu neúplně pokaždé hovořím, ale vlastně v našem finančním plánu s tím počítáme, s těma pojistkama v některých případech, protože prostě pokud není člověk finančně zajištěný, no tak třeba v tomhletom konkrétním případu tu životní pojistku ten klient pořád potřeboval, protože je ve fázi, kdy odkládá peníze, tvoří ten majetek na finanční nezávislost, nakupuje pozice v ETFkách a tak dál. No ale
Jak si máme, co je pod tím pojmem zajištěný? Jak si představit zajištěnýho člověka? To je dobrá otázka. Zajištěný člověk je ten, který vlastně má třeba více nemovitostí než jenom tu svoji vlastní, nebo má jiný majetek, který je třeba ve firmě, nebo v těch nemovitostech, nebo v cenných papírech, už natolik velkou, že je ochotný případně, když se stane třeba invalidní a stojí na něm vlastně ten příjem té rodiny, tak ten majetek použít na vyřešení té dané situace. Typicky třeba velkým problémem vnímáme u klientů invaliditu, a pak smrt, trvalé následky. To jsou 3 kritická rizika, které vlastně se primárně snažíme zajišťovat, ale tu životku potřebuješ do fáze, nežli seš finančně zajištěný. Až seš finančně zajištěný, to znamená, máš už natolik velký finanční majetek nebo nemovitý a seš ochotný pro případ té vzniklé situace, třeba té invalidity, použít, tak otevírá se otázka, jestli potřebuju životní pojistku. To už jsou klienti, a my je také máme, kteří třeba životní pojistku nemají. Protože prostě reálně ji skutečně už nepotřebují. No a pak jsou vlastně situace, když seš na začátku té cesty, ty to poznáváš velmi často, a kdy ty lidé to životní pojištění vlastně jako potřebujou. To je docela hezké, mě napadlo v tvém případě, že ty vlastně často máš mladé rodiny, kteří zajišťují tu otázku toho vlastního bydlení. Tak jak ty to vůbec vnímáš se svými klienty a pojištěním, když vlastně tím zajišťuješ hypotéku na jejich vlastní bydlení? Já mám vlastně na ty životky natočenou sérii celou. Je to 4 nebo 5 videí, už ani nevím, ale jedním z těch videí, já myslím, že to hnedka to první, je vlastně kdy a zda tu životku vlastně uzavřít. To zdá, tam říkám, jo, to je asi jako jednoduše prostě. Tak v tvém případě jo. To smysl dává. No samozřejmě. Jako, ty zadlužíš v vozovkách. Hrozně málo lidí se, jako, ano, jsou lidé, kteří se zadluží, i když jsou zajištění, ale to se bavíme prostě už o tom, že s klientama kupujeme několikátý investiční byt a prostě, no, tak když se něco stane, no, tak mám tady už 4 byty, jako který zajištěný hypotékou nejsou. Částečně jsou posplacené. Mám firmu, že? Něco, jo, a už je to jenom o tom, že nakupují a berou ty hypotéky na tu páku, tak. Což, jo, ale drtivá většina mých klientů, jo, jsou je to prvobydlení, že? Mladý rodiny prostě, buď je to prvobydlení, nebo jdou z bytu do domu. Nemusí to být nutně úplně první, ale ano, je to na vlastní bydlení. Jo, jako pro většinu lidí dělám tohle. Ono taky, protože většinou stavím s klientama, řešíme ty výstavby, tak málo kdo jde stavit investiční dům. Jasně. Jo, to developeři prostě. Ale tam a jak s tím pracuješ, s tou pojistkou? Já teda osobně ji započítávám, řekl bych skoro až do splátky té hypotéky. Prostě vyjde mi 30 000 měsíčně splátka, na 5 milionů zhruba, tak prostě nebo na 6, tak řeknu klientům, tak počítejte jako třeba minulé 4, 5, že je ještě ten náklad toho životního pojištění. A jak ti na to ty klienti reagujou? No, myslím si, že jako někdy klienti všechno odkývou, jo, jasně, ale potom, jako když už přijde na to lámání chleba, tak je to jak kdy, jo, že řeknou, no my víme, že to potřebujeme, ale teď to třeba ještě nejde, nebo teďka máme ten rozpočet napnutý. Ano. S tím se strašně často potkávám, ale já jim to říkám na začátku, že to bude napnutý, ale do toho prostě musí mít, já taky platím přes 6 000 měsíčně za životky, prostě baví mě to? No tak jasně, že mě to nebaví. To pojistka, že to jako v zásadě nikdo nechce. No jasně, jako ale vím, že to jako mít musím a právě ještě jako paradoxně, čím víc je napnutý ten rozpočet, tak tím eskaluje ta potřeba. Přesně jak říkáš. Pokud nemám napnutý rozpočet, mám rezervy, já jsem v pohodě, no tak už začínám být zajištěný. Ale pokud jsem na nule, nádřeň, kolikrát s klientama sbíráme těch 10-20% vlastních peněz, že to tam někde polepíme, prostě tam nějaký prasátko rozbijou, zakopané zlato ještě od Němců. Prostě jako někdy se ty peníze sbírají strašně těžko, takže jdou úplně na nulu. Výdaje prostě absolutně velké. 80% toho, co vyděláš, a pak řekneš, já na tu životku nemám. To ne. Tak potom, co se stane, samozřejmě. A to vím moc dobře, a ty to víš taky, protože v té branži jsme už dlouho. A úplně čerstvá zkušenost, co mám, je to smutná, nešťastná
velmi napnutý rozpočet, bych řekl, lepili jsme to opravdu, jak se dalo, ten záměr, ale dával finančně smysl, jinak bychom do toho nešli, prostě ten nájem, v kterým by byl vlastně víceméně ještě více nevýhodný a byl by nebezpečnější. A zavolala mi, že má rakovinu. 2krát v životě má rodila. Jo. A prostě Bůh, je to takhle. A co teda musím říct, co mi říkala, a co jsem si zapamatovala, tohle slyším často, a možná ty taky, že si ti lidi říkají, proč zrovna já. To je strašně častá věta, kterou slyším, když řeším s klientem vážnou chorobu, invaliditu, nebo nedej bože, když někdo umře. Proč zrovna my? Proč zrovna já? Proč ten můj syn? A já vám řeknu, že na to není odpověď, to je prostě halus. To si nevyberete, to ani ta nemoc si nevybírá. To nemůžete přemýšlet nad tím svým zdravím a nad vaším životem, proč zrovna vy. Jasně, no. To nejde. Můžeš být jak sebelepší sportovec, sebelepší zdraví si chránit, ale prostě Přesně někdy tak. ty věci prostě jsou. A tady u té klientky jsem jako fakt velmi rád, že tam to zajištění je. Vlastně ty peníze ji nevyléčí. No, i když ale psychicky určitě pomůžou, no, že? samozřejmě. Při boji s tou nemocí. Proč mi volala? Chtěla se zeptat, tyjo, já budu možná půl roku, rok marodit. Jo. Nevím, co mi to způsobí dalšího, co tam v té životce vlastně mám. Jasně, no. A najednou je ta potřeba toho pojištění úplně jako strašně vyvstala. Ale hrozně moc, jako neuvěřitelným způsobem. Já to nedokážu a ani to nedělám. Nedokážeme to přenést na ty lidi, že? Na ty klienty, na vás, na zdravé lidi to nedokážeme přenést, ale já to vždycky říkám klientům. Pak je to těžký s nima procházet, no. Ano, vy kupujete teoretický produkt, teoretické riziko, ale já, když si mám pojistku, a věřím tomu, že ty taky, tak já počítám s tím, že ten člověk to bude potřebovat. To totiž ani jinak nejde dělat, ta práce. Já s tím počítám, že se to stane. My když právě v těch finančních plánech... A přeju si, aby ne. Ale počítám s tím. Přejeme paní hlavně, aby vlastně ten boj zvládla s co nejlepším efektem, aby... Co víc k tomu chceš asi říct prostě. No. Tak hlavně hodně pevných sil a hodně sil prostě, zkrátka. My když třeba pracujeme vlastně ve finančním plánování a vlastně při konstrukci na finanční nezávislost, tak tam pracujeme vlastně třeba i s potřebou pojišťování těch životů, těch jednotlivých klientů, protože potřeba si uvědomit, že když máte někde 10, 20, 30 let odkládat peníze, no tak je to závislé na tom, že pracujete, že jste zdraví, vyděláváte, ale prostě lidově řečeno, pokud vy se nějakým způsobem rozbijete, pokazíte, tak najednou ten plán celý je ohrožený. To znamená, že vy potřebujete do určité fáze života, než máte vygenerovaný tak velký majetek rodinný, aby tam případně byla právě ta životní pojistka na vygenerování toho pojistného plnění třeba z titulu té invalidity, nebo to úmrtí, nebo trvalých následků, abyste ty peníze prostě potom vzali, splatili případně svý závazky v tvém případě u klientů, nebo v našem případě ty peníze vzali, zainvestovali je a generovali vlastně z nich tu rentu rovnou. Nečekali prostě až jednou, protože oni už nebudou schopni třeba tolik vydělávat, generovat ty peníze, tak na to ta pojistka tam slouží. Tak klient pochopil, když to vrátím zpátky vlastně k tomu, že když mě položil otázku, jestli jsou pojistky potřeba, tak pochopil, že ano, že prostě ta životní pojistka pro něj pořád má ještě smysl, protože je v té fázi, že ještě není finančně zajištěný. Ale když už se o tom bavím, tak možná není úplně špatně také se podívat na to, že majetkové pojistky, majetková pojistka, pojištění domu, pojištění auta, tak typicky tohle jsou pojistky, které z mého pohledu a názoru jsou dobré i pro klienty, kteří už jsou finančně zajištění. Ano. I když už máme prostě vygenerovaný finanční majetek, máme nemovitosti, máme rozběhlou firmu, tak ta pojistka toho majetku je... představte si situaci, že byste si jako položili, že nepotřebujete pojištění domu, nepotřebujete pojištění firmy, nepotřebujete pojištění havarijní na auta a tak dál. A drželi byste takhle v hotovosti třeba 2-3 miliony. Co kdyby náhodou? Jenže ta cena těch peněz, toho, že držíte to v hotovosti a nikterak s těma nepracujete, protože to máte jako vaše pojištění, tak je poměrně drahá. To, že teď úrokové sazby postupně klesají, jak jsi říkal, a klesat pravděpodobně i budou, tak vlastně udělat to zhodnocení na té hotovosti bude vlastně jako těžký a aby ještě poráželo vlastně dlouhodobě inflaci, tak je prakticky jako šance nulová, protože vždycky ta hotovost prostě dlouhodobě bude ztrácet proti inflaci.
No tak zde naopak přichází jako velmi rozumné to přenést to riziko na pojišťovnu a koupit si to pojištění. Na to havarijní, na pojištění domu, uvolnit si tu hotovost a prostě pracovat s ní v těch svých dlouhodobých plánech. Takže ano, když bych to měl celé shrnout, promiň? On ten výnos ti zaplatí ty pojistky ještě několikonásobně. Ty pojistky zase nejsou tak drahé. Nejsou, přesně tak, jako u toho majetkového pojištění prostě nejsou zase až tak drahé a tam se to vyplatí prostě přenášet to riziko na ty pojišťovny prakticky vždycky. Přesně. Těch majetkových jako jestli zaplatíš řádově 10 000, 15 za pojištění domu, když je fakt už třeba dražší, nebo tam máš jako... I kdyby 20, ale prostě... I kdyby 20, ale prostě pak ti zhoří dům za 10 milionů, který ho postavil prostě za 10 milionů, nebo za 7 prostě. Tak jako kolik? To se ti vrátí na, já nevím, 600 let dopředu, jo? Prostě jo. To se nedá. Ale právě ten klient se mě právě k tomuhle tomu doptával potom, a jak to bude třeba dál, pojištění havarijní, pojištění dom, tak prostě jenom ta vsuvka tom, že životní pojistku potřebujete jenom do určité fáze, než jste finančně zajištění, ale majetkové pojistky se vyplatí z mého pohledu a názoru vždycky. Ta havarika, pojištění prostě na toho domu primárně a tak dále. Takže to byla jako takový zajímavá zkušenost, kdy mě klient se snažil konfrontovat, že vlastně ta podstata totiž, ta otázka nebyla hloupá. On totiž chtěl, že vlastně tak to jako porušíme nebo jenom něco uděláme, ale většinu těch peněz, aby mohl dávat právě do investic. Aby mohl zrychlit ten svůj finanční plán a vlastně zvládnout to rychlejš. Jenže, jak si řekl na začátku, ono za 10 let se může stát mnoho věcí a vlastně by něco mu do toho života může vstoupit z pohledu té tvé zkušenosti s klientkou, úplně čerstvé, cokoliv. A najednou celý ten plán je jako ohrožený. No, takže proto je potřeba vlastně přemýšlet i vlastně nad tím zajištěním. Ano, prostě... No, pojištěním a do té doby, než jste zajištění. Ano, prostě pojistěte si ten svůj vrtulník. Jaký vrtulník? Když mají vrtulník, pojistěte si ho. Tak my teda nemáme klienta s vrtulníkem. Takže jo. Máš ještě nějaké zajímavé téma, které by stálo za zmínku? Můžu říct, že přišel na trh nový produkt a ten nový produkt je spojený s dotacema na rekonstrukce bytů, teda domů a prostě celkově zlepšování energetické náročnosti staveb. Jmenuje se to vlastně Nová zelená úsporám opravdu dům po babičce. Mně se celkově líbí ten koncept, byť bych do toho nikdy nešel, protože nejsem stavař a nemám vůbec žádný v tom zkušenosti, ale velmi se mi líbí prostě myšlenka, že někdo se zajímá i o ty starší stavby. Protože vlastně plocha není nekonečná, jo? Máme jenom jednu planetu a ty pozemky nepřibývají. I ty územní plány se pomalinku rozšiřují, trvá to, prostě koupíš pole, že tam jednou budeš stavět, trvá to 15 let, jo? Musíš být strašně prozíravý. A vlastně ty staré domy jako pak chátrají, nikdo se o ně nestará. A samozřejmě stát to vidí a přemýšlí vlastně nad tím, co s tím dělat, protože nemůžeme tu planetu jako pořád jenom stavět vedle a tady ten dům už tady stojí 40 let a nikdo ho nechce, tak postavíme vedle novej. Tak takhle prostě tu planetu zničíš, že? Takže vlastně i ta Evropská unie a vlastně ti zákonodárci vlastně dotují ty rekonstrukce a ty opravy, byť je to strašná práce a jsou s tím starosti, tak vlastně podporují tady tu myšlenku, takže můžeš vlastně dneska získávat dotace na to, že snižuješ energetickou náročnost domů, čerpadla, zateplení, prostě podlahový topení. Prostě zkrátka tady tyhle věci. A vlastně stát přišel teďka s novým produktem, je to vlastně dotovaný úvěr, to znamená, on má nižší sazbu než standardní úvěry, je to podle nějaké vyhlašované sazby, vždycky aktuální, a v aktuální chvíli je to na nezajištěném úvěru, to znamená, není to zastavené nemovitostí, což je velká výhoda, třeba oproti státní hypotéce, která byla, tak je tam sazba 3,5%. Co když se podívám na hypotéky, tak jsme někde v průměru u velkých bank někde třeba na 5,09, 5,19, prostě aktuálně. Ještě jsme se nedostali úplně ze všema pod těch 5%, ale dostaneme se tam, ale furt je to prostě třeba 1,5% oproti hypotéce, ale jako oproti klasickému úvěru od stavební spořitelny nějakému nezajištěnému překlenováku, tak tam jsme někde furt prostě jako okolo 6,5. A to už jako mít o 3% menší sazbu na totožném produktu, tak to už je super. A když víš, že vlastně ty peníze budeš potřebovat na tu modernizaci. Na tu modernizaci. Jsou to peníze vlastně, které dostaneš na základě toho, že řekneš, já budu dělat rekonstrukci za 2 miliony,
Teď musíš si kliknout, budou mít stavební spořitelny, některé už mají, že si můžeš kliknout, na jaké dotace máš nárok. Aha. Nebo si na to najdete člověka, který ty dotace dělá, tak bych to asi řešil já. A vlastně zjistíš si teda, na jak velkou dotaci máš nárok. Ano. Plásnu 400 000, na nějaký čerpadlo, kotel, něco, část toho zateplení. A ty si zhruba ve dvojnásobku toho, podle té stavební spořitelny a tak dále, můžeš vzít úvěr, ten levnější. Aha. Což je jako teda docela dost zajímavý. Takže je to vázáno na tu dotaci? Je to vázáno na tu dotaci. A pak vlastně ten zbytek řešíš tím úvěrem. Přesně tak, přesně tak. A můžeš vykombinovat i 3 věci. Pokud máš prostě rekonstrukci za 3 miliony, což jako u domu není nic nereálného. Koupíš prostě 100letý barák, potřebuje novou střechu, půdu, prostě podlahy vytrhat, všecko udělat nový rozvody, tak jako 3 miliony jsou takhle. Jo? A můžeš to nakombinovat, vezmeš si prostě, dostaneš dotaci prostě 700 000, vezmeš si 1,4 milionu, tady ten úvěr vlastně od té stavební spořitelny, to je 2 miliony 100 a zbytek si vezmeš v hypotéce. A nic z toho se vlastně vzájemně nevylučuje. Jo. Tebe to donutí, tady ten produkt se mi na tom líbí, že donutí ty klienty přemýšlet, jestli vlastně nemají nárok na nějakou tu dotaci. Jo. A vlastně tímto způsobem si můžeš zajistit ty peníze mnohem levněji, než jde standardním způsobem. Už se mě na to nějaký klient ptal. A ptají se na to lidé, jo? Zatím velmi málo, protože asi se to moc nehlásá, nebo nevím. Jo, aha. Jako mě to taky tak jako minulo, jenom tak jako, jsem to zaslechl, začal jsem se o to zajímat, ale už se mě na to klient jeden ptal. Měli jsme to v plánu, že tady tímhle způsobem se zafinancuje. Ta rekonstrukce nakonec na to nedošlo, protože to je jeden z klientů, kterému zase utekl ten dům, takže k tomu nedošlo. Ale to jenom chci říct, že to je za mě jako zajímavá novinka. Aha, jo, že přišel ten stát skrz ty stavební spořitelny, možná i proto, aby je zachránil, po tom, co prostě stavební spoření jako takový už se asi v rámci té státní podpory a tak nevyplatí, že jo, takže nějakou cestu musí ty stavební spořitelny hledat k tomu, aby se udrželi na tom trhu. A tohle je podle mě A to zajímavé. banky nemají, jo? Já jsem to u žádné banky neviděl a je to nezajištěné, takže věřím tomu, že to bude spíš pro ty stavební spořitelny. Aha. Banka poskytuje většinou, ano, může dát nějaký úvěr na bydlení nebo nějaký spotřebák, ale takový produkt, který je třeba na 20 let a není zajištěný, tak to banky většinou nemají. To řeší ty stavební spořitelny, od toho tady prostě na tom trhu jsou, z mého pohledu. Takže se jako dalo by říct doplňují. Ano, s bankovními ústavy. A může to být jako zajímavý, jako mít hypotéku, dotaci, levnější úvěr. Přijde mi to dobrý, jako zajímavý. Určitě 100% nějaké jako letos dělat budu, podle mě ta poptávka potom bude, uvidím, jak to bude složitý. A třeba zanikne prostě, někdy ten stát přijde s nějakou zajímavou myšlenkou, tohle bude super, tady vám dáváme obrovský benefit a pak zjistíš, že to je stejně. Ale třeba to tak nebude. A třeba to tak nebude. Uvidí se, čas ukáže. Fandím tomu. Když jsi u toho státu, tak ještě jenom velmi krátce k závěru mě tam ještě napadla téma, my jsme se bavili vlastně, poměrně jsme tomu dali dost času v lednu, v deníku Finančníku, když tak se k němu můžete vrátit. Bavili jsme se tam o DIPu, dlouhodobý investiční produkt. To je vlastně taky státem vytvořená nová novinka, kde si vlastně můžeš zabezpečovat nějakou akumulaci majetku na tvůj důchod nebo finanční nezávislost. Já bych jenom zpozornil v tom, že vlastně dejte si prosím pozor na pár věcí. Pokud vám bude DIP nabízen, tak vyvarujte se tomu, že vám by tam měl být účtován nesmyslně vysoký vstupní poplatek. Dneska, když si zakládáte, abych to hrozně rád třeba přirovnal k doplňkovému penzijnímu spoření. To je moderní nebo novější typ penzijního spoření. Dřív tady byl ještě transformovaný fond, klasické penzijní připojištění, dneska je to doplňkové penzijní spoření. No je toho jako kdyby hodně běžný spotřebitel, člověk se, když se v tom jako poznajujete, tak se velmi těžko jako v tom docela jednoduše se ztratíš. Ale dobře, ať to zjednodušíme, je tady novější doplňkové penzijní spoření, které vlastně, když zakládáš, když si ho založíš s nějakým poradcem nebo na nějaký pobočce, nebo tak ten poradce dostává regulovanou provizi. Jo, tam prostě dejme tomu 2-3 tisíce korun. Prostě je jedno, kolik tam ten klient bude dávat. Je jedno, kolik tam bude dávat, i kdyby tam chtěl čerpat maximální státní příspěvky, příspěvek zaměstnavatele, maximální svoji daňovou úlevu, tak je tam regulovaná provize. U DIPu tohle to není. U DIPu tohle to není, to podotýkám. A jsou finanční poradci a finanční skupiny, které to nazývají důchodová reforma. A snaží se vlastně ty klienty a chystají se na to,
že tam budou účtovat klidně i 20-30 tisíc na vstupním poplatku. Nějaké know-how. A to je prostě podle mě úplně jako nesmyslný poplatek, který prostě tam jako je zbytečný, když právě vedle sebe postavíš to penzíko, nebo to doplňkové penzijní spoření, kde prostě zaplatí člověk 2-3 tisíce korun jako za zprostředkování, nebo ta penzijní společnost, ale prostě ten náklad tam není tak velký a vedle toho ten DIP, který by byl zatížen ten klient tímhletím vstupním poplatkem, tak na to si dejte pozor, aby tam nebyl nesmyslný vstupní poplatek. Já osobně cítím, že ten vstupní poplatek by mohl být v úrovni od 2 do 5 tisíc. To si myslím, že je prostě poplatek, který na nějaké vysvětlení tomu klientovi, na nějaký čas, který mu to prostě zprostředkuje. Nevidím, že by tam tohle mělo být prostě placeno jako větší odměnou. Tak nějakým čas tomu ten poradce věnuje. Jako připodobnil bych to tomu penzíku. Jo, pokud vlastně dneska vím, že prostě je tam ta provize regulovaná, tak podle mě by mohla být částečně teda i omezená právě v tom DIPu. A další věc, na co se ty finanční poradci chystají, je, že jako klidně budou klientům ukončovat penzíko. Nebo to doplňkové penzijní spoření. Prostě je potřeba si samozřejmě říct ano, u DIPu můžete mít nižší náklady, protože si tam navolíte ETFka. U penzijního připojištění, nebo budeme se bavit spíš o tom doplňkovém penzijním spoření, tak tam máte 1 až 1,5% náklad, co zaplatíte za správu těch peněz té penzijní společnosti. Pak je tam, když máte dynamické strategie, tak tam je často ještě až 15% i ze zisku. Takže ta nákladovost se může vyšplhat klidně ke 2%. Takže vedle toho ten DIP je podstatně levnější. Takže chce to jako se nad tím zamyslet, jestli vlastně dál budu pokračovat v DPSku anebo v DIPu skrze nákladovost. Může být relevantní v některých případech to DPSko skutečně ukončit a převést ty peníze do toho DIPu, ale pak třeba přicházíte i o takzvaný předdůchod, protože doplňkové penzijní spoření vám umožňuje až 5 let před nárokem na státní důchod čerpat předdůchod. A my to třeba hrozně rádi využíváme při konstrukci vlastně finančních plánů s klienty, kdy vlastně typicky velmi často odpovídají, že finanční nezávislost prostě vnímají v 55 až 60 letech. Tak to krásně k tomu navazuje. No samozřejmě. Prostě do 60 let prostě potom můžeš čerpat ten předdůchod, naliju tam peníze jednorázově třeba z jiných investic, které mám, a pak vlastně až 5 let můžu čerpat ten předdůchod. A nesnížíte si ten váš klasický státní důchod a vedle toho vám investice ještě jedou a pak je začnete vlastně odčerpávat postupně vlastně třeba právě v těch 65 letech to svoje primární portfolio, protože prostě takže to jsem chtěl říct, když bych to měl jako odnést, bacha na vstupní poplatky a bacha na to, pokud vám kdokoliv bude vysvětlovat a přesvědčovat, že to doplňkové penzijní spoření musíte bezpodmínečně zrušit a že to dává smysl převést do toho DIPu. Chce to spočítat, chce si to porovnat, ale... To strašně, jako, já si myslím, že pro lidi to bude... Jako nechci nikoho podceňovat, ale myslím si, že strašná spousta klientů to nezvládne. Oni se prostě nedokážou v tom dobře zorientovat. Ne. To, co ale, Martine, může mít smysl, je třeba to penzíko zkombinovat s tím typem, že třeba, když je ti 45, lidí 50. Prostě nerušit ho, jenom převést tu úložku. Přesně tak. Prostě máš tam nějaký první 100 000 v tom penziáku, tak může být třeba i úvaha toho, že vlastně tu daňovou úlevu budeš čerpat na DIPu, navolíš si tam svou investiční strategii, máš levný investiční nástroj, víš, co tam kupuješ. Ano. A na penzíku čerpáš jenom ten státní příspěvek třeba. A vlastně máš ho hlavně kvůli tomu předdůchodu. A taky diverzifikaci, jo, prostě to je, víš co, ten DIP, to není pevně daný produkt, to je potřeba si uvědomit. On se bude vyvíjet, že ještě? No ale hlavně jako tam, to není dané, že to prodává tahle investiční společnost, to není jako jeden produkt, ne? Ty můžeš měnit ty poskytovatele v čase toho DIPu, to znamená podobně jako penzijní společnost. Jo, že tam jako můžou být? Je tam časový test, jako pohlížen DIP je, prosím vás, velmi podobný, tam fungují velmi podobná pravidla, jako kdybyste napřímo kupovali třeba ETFka. Ano. Jo? Daňový test, prostě tam funguje a tak dále. A jediná věc je to investice s daňovou úlevou, bych to velmi zjednodušeně řekl. Ale ona není jako pevně daná jak to penzíko. Jo, že jako to není produkt, který si jdeš sehnat do penzijní společnosti. Ano. A je to, neříkám, že to je všude stejný, ano, oni mají taky trošku jiný fondy, ale zkrátka ty, jak jsi říkal, že třeba v tom DIPu je menší nákladovost, ale podle mě to nemusí být pravda. Protože ty můžeš to zatížit právě tím vstupákem, že? Ale teď v DIPu nemusí být jenom ETFka. Může být cokoliv.
No, tam můžete narvat prostě, jako když to přeženu. To může být normální podílový fond? No, nebo tam můžete mít prostě od umění do fondu do umění. No, ale tam ty poplatky můžou být vyšší, pozor. Jako není dip jako dip. Ketchup není hořčice. Jako rozumíš, kdyby to byl jeden produkt, takhle je nastavený, takové tam budou vstupy, výstupy, takový je pravidelný poplatek, jo, tak ano, ale ten dip o té skladbě rozhoduje přece ten poradce, jak to napasuje. Nebo ten poskytovatel, jo? Nebo, že vlastně i ten poskytovatel vlastně jako dá na výběr, oni do toho nějak nasázijou. Dá na výběr, do čeho vlastně můžeš třeba investovat, ty si ale můžeš vlastně navolit i třeba své, často to je vlastně takhle bude konstruováno, že si můžeš navolit své vlastní, třeba ty ETF, které chceš do toho dipu vlastně mít zahrnuté a tam jde spíš v principu o to, aby vlastně abyste neudělali ukvapené rozhodnutí v tom, že si založíte dip s nesmyslně velkým vstupním poplatkem. A ještě kvůli tomu zrušíte penzíko. A ještě kvůli tomu prostě zruší člověk třeba právě penzíko a převede ty peníze do toho dipu. Jasně. Přesto to penzíko může mít smysl právě kvůli tomu předdůchodu. Já to vnímám u těch našich klientů, když to vlastně plánujeme, tak vlastně uvažují nad tím právě, že ten předdůchod klidně můžeme využívat. Je to jedna z možností, kde prostě oni si investují, mají svoje hlavní investiční portfolio. To dává smysl, protože ty s klientama fakt cílíš na menší věk, než je jejich důchodový věk. Často typicky chtějí dřív, nespolehají na to, že jim stát vypočítá státní důchod 65, 67 a tak dále. Je to tak. Takže to bylo jenom k dipu. Myslím, že se k němu možná v budoucích dílech ještě někdy vrátíme. Asi jo. To trošku. Asi jo. Jak se to mydlí na tom trhu. První pokuty od Národní banky za tak tam není jako dané, kolik vlastně má být ten vstup, víš? No že tam vlastně jako není dáno, tam to není dáno, kolik vlastně ten vstupní poplatek nebo za to zprostředkování má být vyplaceno. Jo? A to si myslím, že vlastně může některým finančním zprostředkovatelům právě nahrávat. Teď jsem viděl na síti velký poplatek, co tam psal Jirka Cimpel, tak tam psal vlastně, že u klienta, který měl 10 milionů nainvestované v nějakém produktu fondovém, tak tam byl vlastně 3% vstupní poplatek, řekneš 3%, však tak 3% není zase taková hrůza, ale na 10 milionech to bylo 300 000. To už je dost. A to už jako vlastně i ten klient, když mu to pak jako ten Jirka rozklíčoval, tak jak tam psal, že jako byl jako fakt překvapený, že si to vlastně nespočítal. A i tohle se může jako stát. Jo, oni vám to prodají, jako jde to odečítat a to, ale přesně jako musíte se na ty poplatky zaměřit. Pokud jsou lidi, kteří zaplatí 300 000 na poplatcích, tak bude a neuvědomili si to. Jenom na vstupník. Jenom na vstupu, to byl vstup, samozřejmě, to nebylo nic jiného, to prostě jenom za to, že mu to sjednal. Jedu na dovolenou do Karibiku, protože jsem sjednal splovu za 2 hodiny. Jo, jako bacha na to, může to být strašně nebezpečný. Nepleťte si poplatek, ale u těch investic za plán. Pokud máte poradce... Za správu. Spíš bych řekl za ten plán, za to jako za ten vstup. Jako pokud přijdu jako klient za tebou, tak prostě asi předpokládám, že jako sestavení těch mých potřeb a tak, jak o tom vždycky mluvíš, tak to mě jako stát bude. Ale nesmí to být o tom, že za tebou přijdu, Honzo, já chci sjednat dip a ty řekneš, že jo, v klidu, za 40 000 ti ho sjednám, prostě, jako teď se tomu smějem, ale ono se to fakt jako bude dít. No je to šílený, ale prostě, jako mě nepřijde adekvátní. Prostě je úplně nesmyslný. To je tak jednoduchý produkt, ten dip, když to tak vezmu, aby někdo si za něj vzal prostě víc jak 5 000, když to přeženu, jo. Nepřijde mi to jako adekvátní, no. Tak to jenom jsem vás chtěl k tomu, já nezpochybňuji, že my ho nezačneme využívat. Já si myslím, že k tomu dospějeme, že i pro tu naši poradenskou praxi prostě ho můžeme používat už jenom kvůli tomu, že si můžete, když máte třeba vlastní firmu a vlastně z té firmy si můžeš přispívat, když jsi v ní zaměstnaný sám sobě. Často to třeba dělají jednatelé do penzijek. No, tak můžou prostě si navolit svůj dip. Investice. A tam si budou prostě posílat třeba sami 4 000 jako fyzická osoba, ještě 40 nebo 50 000 tam je vlastně ze strany zaměstnavatele. Prostě tak tam najednou chodí skoro 9-10 000 měsíčně a víš přesně, co tam kupuješ, víš, k čemu to máš. A ty benefity to prostě má. Takže já nepopírám, že ten dip je špatný. Jasné, no. My se bavíme o té praktice, která se začne dít na trhu. Už dneska některé ty firmy mluví, že to tak jako budou dělat. To nejsou žádný výmysly. Jo? Prostě trošku se bojím, že tady s přístupem toho dipu se trošinku
možná zase poškodí to jméno těch poradců. Jak teďka tady pár let za mě nebyl žádný takovej hnusárenský podvod, který by se prodával v televizi, v rádiu, byl podporovaný státem, tak teďka je k tomu ta příležitost veliká a velmi jednoduše se to dá zaobalit všechno, ty poplatky a to do toho, že to je prostě perfektní. Trošku mám z toho obavu, tak buďte fakt obezřetní, přemýšlejte nad tím a neudělejte chybu. Přesně tak. Takže i kdyby... Ať nemusíme chodit kanálama. Ne, a my samozřejmě k tomu máme jiný pohled na věc, ale vlastně myslím si, že to bylo asi to podstatné, co si z toho odnést. Super. Musíme končit, už to máme dlouhý. Tak jo, tak kdo vydržel až do konce, tak děkujeme za ten čas, který jste nám věnovali. Brzo se zase uvidíme, protože ten měsíc uteče velmi rychle, takže díky ještě jednou za váš čas, za pozornost a mějte se fajn a když nám zanecháte nějaký komentář nebo oceníte tu naši energii, kterou do toho dáváme, tak určitě za to budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu, ať do komentářů, anebo třeba do mailu, co nám začínají chodit různé zpětné vazby od vás. Tak jo, děkujeme, mějte se krásně a hezký den. Tak jo, nashledanou. A Honzo, tobě taky. Díky moc, opatruj se. Ahoj. Ahoj.